Dámy a páni, vítajte pri ďalšej epizódke z bravúrnej hry Soma. V minulom dieli sa nám rozesrala ponorka, teraz momentálne hľadáme vysokotlakový oblek, aby sme sa vydali do prepasti, kde ako dúfame, nájdeme archu. Čiže máme cestu za archu, takže dosť bolo rečí, pokračujeme. A ešte som vám zabudol povedať, streamy každý večer na mojom kick.com Abakaz. Čiže Šani, teba sme vyslychali minule, ale tak čo nám povíš ešte? Hrtuvá, co se děje? Co udělal? Musíme ji odtamtud dostat! Duhá je! Vypustila přebytečný kyslík, uzavřela tunel! Vážně nechtěla, aby nás Eikl sledoval do Omikronu. Sakra, je zraněna! Její oblek má trhlinu. Musí hned do Omikronu! Je to zlý, fakt zlý! Sakra, to ne! No, takže sa to volá, čo sakramensky pokašľalo. Odentál nás vyplulo, takže my musíme ísť hentým smerom. No. Takže poď. Takže zase sme vonku. Zase miesto, kde môžeme zablúdiť. Kámo, ale to udivujem, že to máš post-apo, ale elektrina tu stále funguje. A ešte k tomu je to aj pod vodu. Tak jo, nájdeme ten Omikron. No začkaj, ale teraz by som mal ísť... Omikron, takže budem sa držať po chodníku, hej? Čo nám to dopíše? Selhanie napájení. No jasné, nemáme štáv. Tak tu troška skákať, to bude hádam rýchlejšie, keby som mal behať, ale tak nikdy nevíš. No, čo máme tu? Kámo, ten Omikron je sakramensky veľký. No dobre, ale počkaj, ja musím ísť najprv asi tuto. Bo aj tam by mal byť voľaký kúsek príbehu, takže ideme sa tam pozrieť, čo tam nájdeme, dámy a páni. No, kámo, ale to je nehora... Bože, jak milujem ja túto hru, kámo. No, jdeme vnútri. A čo včul? Daj to preč a budeme potrebovať... Aha, takže ešte nemôžem. No fajn, takže toto takisto nemôžem. Apnem toto. Toto. Toto nemôžem, ale... Opatrne. Však ale ja to potrebujem zavrieť. Dobre. To zrazu ide, predtým to neišlo. Ale ešte som neskúšal, že na čo je táto páčka. A, ma zavrelo dvere. Nemôžeme, teraz sa od táto akože nedostanem, hej. A... Toto hore. Alebo ne? Takže čo sa tu dozvieme? Haló, otvoríš mi to? Les, Simon, les. Au. Aj pichačku využijeme. Nepríjemný flash efekt. Čau, kámo! Si aký zelený voľaký, počkaj. Haló? To je divný, tohodle přečíst nedokážu. Asi to bol chodák sám, keď sa to všetko posralo.
No dobre, takže Katrin, čo nám povíš? Katrin? Čo? Ah, tady seš. Kde sme? Sme přímo vedle Omikronu. V malý budově propojený s hlavní stanicí. Nevidíš? Ne, mám omezený pohled. V mém přístupovém systému jsou silná omezení. Našel jsi napájený oblek? Ještě ne. Snažím se zjistit, jak se dostat do Omikronu. Do té velké budovy. Dobře, nepřestávej v práci. To je celý? Víc mi neřekneš? Hodně štěstí. Tak díky. Skvělé pohled. Jak to, že seš pořád tak v pohodě? Čím? No, že seš mluvící krabičkou a ne člověkem. Není to tak zlý. Takže ti vůbec nevadí, že nemáš tělo? Dostanu se k tomu. Díky tobě si fakt uvědomuju svoje já. No tak, mluv vážně. Nikdy jsem se jako člověk necítila moc pohodlně. Tohle není o moc horší. Děsilo by mě, kdybych se nemohl pohybovat. Jsem rád, že schránku máš ty. Bylo by snaží pomáhat, kdybych měla tělo, ale ty si vedeš dobře. Myslím, že by ti pomohlo, kdyby ses mohla trochu protáhnout. Moje fyzická omezení nedokážu moc dobře využít mé zkušenosti. Cítím se pořád jako člověk, jen jako bych visela ve vzduchu. Což je docela zajímavý, když o tom tak přemýšlím. Zaujímavá debata. Ale tak... Co myslíš, proč mě sem ta VAU přivedla? Nemyslím si, že se to někdy dozvíme. Mám na to svůj názor, ale nemůžu nic ověřit. To nevadí. Řekni mi to tak, jak to je. Proč jsem tady? VAU měla celou řadu úkolů, ale všechny pramenily z jedné myšlenky. Chránit lidstvo. Když kometa zasáhla Zemi, zabila všechno kromě několika skupinek lidí a VAU to začala vyvažovat. Takže obnovuje lidstvo? Něco takovýho, ale nemyslím si, že sdílíme stejný pohled na definici lidstva, nebo život jako takový. Zaujímavé úvahy. No dobré, ale tak teraz čo? Počkej, jdeme pozrieť. Katrin, jsme naživu? Na to není možné odpovědět. Chybí nám smysluplná definice. Já myslím, že existuje způsob, jak to zjistit. Jestli tenhle život stojí za to. Máš pocit, že ses hodně změnil, ale jsi si jistý? Já nevím. Necítím se tak jinej, ale tenhle svět jinej je. Nikdy jsem si neuvědomil, jak představa o sobě závisí na tom, kde jsme. Jak to myslíš? Víš, chybí mi Toronto. Ne kvůli mým přátelům a rodině, ale protože vím, kam patřím. V Torontu vím, kdo jsem. To je zajímavý pohled na věc. Musí to kecela, můžem to pustit. Helbrová, máme ještě nějaký tišící léky? To zvonění v uších už tě začíná srát. Je mi líto, máme jen silný věci, morfium a tak. Vezmu si to. Mám pocit, že se mi rozkočí hlava. To nemůžeš, jsou určeny pro stav nouze. Kromě toho si Cameron myslí, že to přestane, až JR bude na max. Tak jim řekni, ať si pohnou, kurva. Měla by to být otázka hodin. Ještě vydrž. Dej mi echo. Jo, dobře. Musím se teď o něco postarat. Promluvíme se později, dobře? Jasný, Herbrová. Asi mu to přetížilo černou skřínku. Lidi mají černý skřínky? Jo, je to nařízení společnosti. Nahrává tvé životní funkce, aby tě mohli lékaři ošetřit v případě nehody. Tak proto slyším mrtvé. Je to tak. Máš přístup k černým skřínkám, stejně jako k interkomům na tétě. Musí existovat způsob, jak zrušit uzamčení. Porozhlídni se tu. Tak, ale teraz jsem za tu kuka, a nic se nestalo. Slyšíš ten zvuk? Oho. Jo, co to je? Asi jsem to vyřešil. Vyřešil co? Já ti nevím. Mám pocit, jako kdyby nás něco lákalo do pasti. O čem to mluvíš? Zjistíme. Nebude to asi nič príjemné. A dvere jsme si otvorili, čiže můžeme jít. Omikron otevřel karanténní přepážky. Uzamčení zrušeno. Něco nás chce uvnitř. A my dovnitř chceme, v čem je problém. Tak ho nemídeme.
No, v čem je problém? Ty si uzavretá v skrínke a ja si to všetko odkašlem. Jasné. Aj bože. Však čo? To sa dá splatnúť, nie? Tak zavrieme to. Bublinky vodňu veľa bublinek. Haló? Voda? Je, som hľúba tie fontánky. A zase sme pod vodu. Nič nové. No tak fajn, ideme do omnika. Mám takého tušáka, že tam nebude nič príjemné. No tak ale však na to tam chceme ísť pred... Čau kamo, ty ide se mnou? Vy si to pred chvíľu nebol. No dobre, tak... Kde je ten vchod, dočka, tady to musím, nesmím sa skýdať do tej prepasti, lebo... Bože, tá prepas je moja najneobľúbenejšia časť tejto hre. Omnikron. Omnikron, a sme tu, máme tu... Aaaa, je tu ďalšieho typka, ukáž, čo napovíš. Hej, no tak, otevřete! To ste opevnení proti apokalypse! Omikron je v karanténe, proto neodpovídali na naše volání. Haló! Kriste, strásky, tohle je vysílačka. Neuslyšíte, až budeš řvát sebe víc. Jonesy, jsi v pořádku? Hele, já vím, že jsi silná a tichá, ale musíš občas něco říct, ať vím, že jsi v pořádku. Jonesy? Jones! Odeřte! Sakra! Vrátíme se dozadu a zkusíme to znova. Ztrácíme Jonesy, musíme jí dostat dovnitř. Tak jo, jdeme na to! Alvarová, teď pro ní nemůžeme nic udělat. Zmáčkni stázový vypínač a prověříme zadní blok. Ale zaujímavé, že títo utopenci sú všade po vinku, že ich nepustili núter. Podemčeno? Ó, môžeme ísť núter. Haló? Mechanické selhanie, použite jedný vchod. No výborne, takže ideme von. Čo je toto? Máme tu niečo, pátos. Tam to na všetko začalo, na pátose. Tam sa objavil Simon, no dobre, takže... Takže všade musíš hľadať zadný vchod. Počka, toto to bude taká delikátna záležitosť tuto, pretože keď sa tam chrňa... Jako ešte som neskúšal, či sa tu dá umrieť v tejto hre. A momentálne ako jede takto, skúšať to nebude. Dúfam, že je to správna cesta. Fú, ale to je hlúbka, kámo, doma klaustrofóbiu má smolu. Neodporúčam mu hrať túto. Au, teda rýchle preč, lebo nebude to nič príjemné. Čiže tady to hore, no, mohol by si sa aj môj švinúť. A teraz opatrne skočiť. Na čo zlízať, keď môže skočiť, ne? Opatrne, takto tuto šupom dole kamo, ale títo načítavačky, bože, to je osi na prde. Jap, ideme núter. Čau chlapci, chystajte chlebičky, šampáňu, ideme sa nažrať. Až podľa toho, jak to tu vypadá, tak na papáni tu toho moc nebude. Otvoríš mi dvere? No tak haló, otvoríš mi dvere? Najdeme oblek a vypadneme. Čo to do... Páni, tu sa sakramensky volá čo. Nechutne sa, nepotrebuješ príbu? Asi nie. Kámo, ale tak toto by ma zamrazilo, kebyš otvoríš dvere a toto vidíš. Čo mi povíš? Aha,
takže ty mi nepovíš nič. Čo mi povíš ty? Takže ty mi tiež nič nepovieš. Čo tu máme? Ó, činka, môžeme si tu ukáž. Dobrý, koľko kilo. Hej, pozri tyto skrinky. Haló, ja si mi zlašúvať do tých skriniek, hej. Nemôžem. No dobro, takže... ententíky, dva špendlíky, ideme najprv do prvá. Wow. Kam, to je jaké veľké. Dobre, to bolo doprava, teraz idem pozrieť doľava. Ale kde sa tu zebrali muchy na morskom dne? Všade nachádzaš jen tak tela, ale muchy sú tam vždy bzúča. Haló? Je tu niekto? Kto by tu jedol? Pomaličky, polehučky... Simon Klídek, áno, Klídek Simon. Len tu troška ňúrime, lebo chceme vedieť, čo tu je. Máme prvé poschodie, ale ja si mi spozriem tam dozadu. Tu máme ďalšieho typka. Ale tento typek mi nepoví nič. Jižní schodište. No fajn, a teraz ako kde? Tak tu mám terminál. Musíš to zastaviť. Ty si kto? Ty si kto, kámo? Po jaký hlnusár, to nebola tá wow? Že musíš to zastaviť. No tak čo? To poďte škošte. Celkové aktivné animácie s konzolom miestnosti ponoru. Výborné. Haló, je tu niekto? Kámo, nikoho nikde. Otvor mi to. Zavrieť počítač? Toto nemôžem... Čo je? Vypadá jak pretlaková komora. Rengenové šnímky, kámo. Typujem, že som na ošetrovni. Netypujem, ale mám... Som 100% istý, že to bola ošetrovňa. Wow. To je Omikron? Všetko je tak základní, tak omezený. Doufám, že se mi nerozpadá omnitul. Takže, musíme ti najít napájený oblek, jasný? Ať můžeme jít do propasti a neskončíme jak recyklovaná plechovka Limči. Myslíš, že tu bude nějakej, co mi padne, protože já sám už jsem oblek. Musíme v to doufat. Víš, jak jsi byl přenesený z Vancouveru? Toronto. Od tehdy do teď. Jak bych mohl zapomenout? Dobře, tak to uděláme znovu. Chceš mě poslat do budoucnosti? Ne, blbečku, chci přenést tvou mysl do nového těla. Co? Podívej, už víme, že to jde. Nemusíme z toho dělat vědu. To musíme. To teda kurva musíme. Musí tu být něco, s čím se dostaneme dolů. Batiskaf na tétě byl jediným plavidlem, který snese ten tlak a viděl, co se stalo. Tak vymysli něco jinýho. Simone, prosím, nemusíš se hned rozčilovat. Prostě spolupracuj. Pokud najdeme něco jinýho, pak super. Pokud ne... Nic neslibuju. Díky, Simone. Porozhlídni se po místnosti, tady skladovali napájení obleky, jestli teda nějaký zbyly. No, Catherine hovorí, že prenesieš moju mysl do druhého tela, ale ešte si mi nepovedala, ako to chce spraviť. A mám nejakého takého blbého tušáka, že ma prekopíruje žer na USB. Čiže... Haló, je tu niekto? Dobrý večer. Bože, Ujky. Bezva, našel jsem napájený oblek. Uvnitř je tělo. Přesně jako to, co jsme našli v zadní části. Herberova. Chybí mu hlava. Fuj, ale mohl by se nám hodit. Najdi tu nějaký terminál a uvidíme, jestli ho nastartujem. Urvalo je to hlavu. Ujky.
Terminál som našiel, čo teraz? Archívy pozrieme? Nič. Nič. Aj to sú ty one. Wow. Omnicron Climber Station. Pekne, napájací oblek. No, fajn. Haló, ale aktivace. Není to zrovna extra materiál. Ještě to neodepisuj. Vzpomeň si na to, co jsme zjistili na tétě. Oblek, který nosíš, je jenom mozkový čip spojený litrem montážního gelu a napájený baterií. S tělem kolegyně Reedové. Přesně. Když se nad tím zamyslíš, máme vlastně neuvěřitelný štěstí. Našli jsme oblek s už mrtvým tělem uvnitř. Asi máš pravdu. Myslíš, že bude VAU spolupracovat? Není to kouzlo, je to algoritmus. Ustanovený vzor. VAU nás nemůže odmítnout. A nikdy by byla schopná to chtít. Něco mi na tom plánu nesedí. Prosím, Simone, nemůžu to z archu vzdát. Potřebuju jí k práci. Takže potřebujeme mozkový čip, montážní gel a akumulátor. To je pěkný nákupní seznam. Dík, já zůstanu tady, jestli to nevadí. Hned jsem zpátky. Cháme, ty se teraz půjde, jaké by to máš jít zjehnat do obchodňáku. No teda pracičku to tu najít. Ale toto jsem si všiml až teraz, to je jako ta propast, alebo... No dobré. Nezapomeň, ke zprovoznění obleku potřebujeme mozkový čip, montážní gel a akumulátor. No fajn, tebe sa to ľahšie povie, lenže ja to budem hľadať. Nie, ty si napichnutá na tom termináli. Čo by sa bude len odkazovať, budem ho sledovať, čo budem robiť. Lenže ja to budem musieť všetko hľadať, moja zlatá. No fajn, takže kde chceme ísť? Horní patro. A prestaneš! Počkaj, tu sa mi ešte voľa čo zaplo. John Ross. Fajn. No dobre, takže prvá vecička by mala byť... Vidíš, neschodíš ťa? Nie. Prvá vecička by mala byť tuto dole. No počkaj. No je terminál. No to je ten šmet, chodí za mnou stále. No dobre, spodní patro. Chyba zúžení pripravená. Aha, nalezení chybového místa. Takže čo budeme musieť urobiť? Přetížení systému, spuštění programu na opravu. No dobre, tak ideme. Musíme to opraviť, tie všetko, aby nám to otvorilo a mohli sme sa tu pohybovať ďalej. Čau. No dobre, takže to máme spodné patro. Kámo, ale za mnou ti tu furt chodí ten... Haló? A ty si sa tam jak dostal? Hej! Ty si poprad chvíľu tu? Povíš mi volá čo? Kámo, ako hrám túto hru už asi 7 krát, ale toto som si teraz všimol, že keď vyjdete ven, to telo sa presunie henta. Normálne ma preberli a zimom riavky. No dobré, ale nebudem sa tým zapodievať. Máme tu nejakú prácičku, ktorú musíme
vykonať. Ukáž. Takže tipujem, že tu bude čo? Mozgový čip. No dobre, takže. Jak ho to dostať? To je mimo mozgový čip. Uky. Čo je? Čo sa trepeš? Ja, tu sú šipky. Prdeli. Takto. OK. Mozgová sada odebrána. Žiadny signál. No, tak mi to daj. Máme vokále. Ty sa nám budú hodiť. To vypadá ako ne. Bouchačka. Máme tu ešte niečo zaujímavé? No, nemáme tu zaujímavé nič, ale... OK, toto by sme mali. Ešte tu máme typka, ten žije. Aha. Žáni, ty si tu pred chvíľou... Chlapci, AI. AI! No fajn, aha. No je pichačku, tak si pichni. Ja tu nejaké záznamy, ale... Haló? Klidek, áno, klidek. Kámo, to si jaké psycho... kresby toto. Čo je tam napísané? Ani nejde prečítať. End tau full alpha take alpha polačo. Her alpha srdce alfy. Čo je toto? Pekné! Jako neviem čo to je, ale asi nám to povedia títo záznamy čo sú tu. Takže odkiaľ začať? Typujem, že zespoň... Nelze se spojit. Vysílač Lumaru je mimo dosah. No, to som sa veľa dozvedel. Tau, hlaste se, prosím. Tady je Herberová z Omikronu. Prosím, hlaste se, Tau. Nelze se spojit. Vysílač Lumaru je mimo dosah. Jo, jasný. Omikrony, slyšíte nás? Čistě a nahlas. Připraveni? Brzy budeme, až se seznámíme s napájenými obleky. Určitě si brzy zvyknete. Hej, dávej bacha. Chtěli jsme se ještě ohlásit, než mineme poslední funkční sondu Lumaru. Chce ještě někdo něco do Omikronu? Nezapomeň nás vyzvednout. Slyšela si to? Žádný strachy, nezapomeneme. Dobře, přecházíme na rádiový klid. Hodně štěstí. Spasky, seš tam? Slyším tě, Herbie, co je? Jen jsem se chtěla ohlásit. Musím si jít něco zařídit, tak tu možná pár dní nebudu, dobře? Asi je to hodně důležité, když opouštíš odposlouchávací stanici. To je, Strasky. To je. Wow. Dobře, buď opatrná. Aj, normálne som z tohto rozhovoru teraz mal menšie zimovriavky, pretože asi mám tušáka, čo tá slečna chcela spraviť, no dobre. Takže mozgový čip máme, od toho som ho zebral, čiže tuto už, počkaj ešte. Nie, tuto už nepotrebujem ísť, čiže ja by som potreboval ísť teraz, no keby som si ja pamätal, kde nájdem tie ostatné veci, ha. Takže toto je... spodné poschodie. Ja potrebujem ísť teraz na stredné a na... Žani, ty tam zostaň, áno? Nie, že sa tu zase začneš motať po stanici. Dobre, teraz by som chcel ísť, neviem kam, ale určite volade. Máme tu terminál číslo 2 a to by som sa teoreticky mal dostať
vzrušení. Aha, tam bol ten šmeď. Videli ste ho? Dobre, takže s týmto asi nebol žiadny problém. Aha, toto sa mi tu zapredilo, teraz objavilo. Dobre, takže potrebujem ísť, čiže tu nájdem, kvázi by tu mal byť montážny gel, tak som zvedavý, či ho tu nájdem. Kámo, ten montážny gel robí zázraky, uvidíš tu srandu. No, okej. Okay. Šavec hoší. Tu máte pekný bordel. Jak je? Haló? Klope mi jak gubke na akvárium, ale tak... Ukáž fotečky. Mám tu voľačo napísané, nemáme to napísané. To sa nám tu začína rozlízať z tej misky ven. Tu robili evidentne... Kámo, evidentne nejaké pokusy s tým montážnym gelom. Ja, uvidíme, kúkneme ti do kompu, čo tu máme, výsledky štúdie. No. Chemická analýza. Paul Lelansky. Prúbieh. Jacob Halperin. Kámo, tu koľko je tu robili? Patológie. Jacob Halperin. Funkce. Lisa Cameronová. Dáš pokoj. Konektivita. Lisa Cameronová. Jako? Cameronová. No. Biologické zabezpečenie. Čo bezpečnostný škrín, kámo, neviem čítať už. Mal by som si dať kávu. Ja, vidíš, dlho som nemal kávu. No a takže, toto mi otvor. Haló? Čo robíš? Aha. Ale toto nám chýba súčiastka, ktorú potrebujem zobrať a ten montážny gel. Počkaj, ale ešte som si chcel pozrieť toto. Fajn. Dámy a páni, napíšte mi komentár, či sa vám páči táto séria. Veľmi by ma to zaujímalo, alebo len tak sledujete moje videjka. Rád by som vedel váš názor, či sa vám táto séria páči, alebo nie. Napíšte mi komentár. No dobré, takže... Haló, zapni to. Wow, toto budem potrebovať, aby sa stalo. Ale ešte tu máme nic. Kádru kameru. Tam není nič. A čo je v tej tretej? Kryso! Čo sa stane s kryso? Ja to musím zase zapnúť. Ukáž mi kryso, čo sa stane s tebou. Môžem to približiť? Ono to žije. Kryso žije. Novodobý zombie. No dobre, ale ja potrebujem... Haló? Haló? Môžem to? Nemôžem. Musím ísť do tej druhej. Dobre, musím tam dať ten čipok. Zase to ožilo. Teda, aspoň to tak vypadá. Kámo, ale tá krysa je fakt hnusná. No dočkaj, ja som to nezavrel. Bez toho by to asi neišlo. Takže zavri na ten čip, sa vykašľa ten nepotreb. Kámo, som myslel, že tam voľa dostojí. Tak. Zapni to! Ja si aktivujeme čip do tej skrinky a bude to tam. To máme, teraz získame druhú surovinu. Montážny gel. Haló, ešte? A ešte ti dáme. No poď. Môžem si tú krysu zebrať? Môžem si ju zebrať? Ukáž?
kámo, to je fakt bizarné jako. Fakt bizarné. Dobre, Krisa, ty sa tu nebudeš montovať? To zavírame, a toto prečo bliká? Nevím, ale to nebude. Môžem sem ísť. Ale to nepotrebujem, ja to potrebujem dať teraz sem, zavrieť dverka. A zapnú to. A máme montážny gel, dámy a páni. Takže fajn, to lahvinu. A posledné, čo nám zostáva, je voľaký zdroj napájania, čiže pošlovenšky. Tomu to nerozumím. Pošlovenšky baterka, čiže ja sa potrebujem dostať teraz, ešte to sme neboli. Na vrchnom poschodí, ja idem na vrchné poschodie. To skenovanie, kámo, juj. No dobre. Pojdeme. Je to kontaminovaný. A fujky. Horný patro. Horný patro. Dobre, my sme teraz na strenu, čiže hore sa dostanem. Zase kavačky, pár. Tade to... Neviem, či... No, tade to sa tam nedostanem, ale tu nájdeme ďalšie zaujímavé. To je monštrá, kámo, podívaj sa na tie ryby. Aha. To je jak z votrelca. Fujky. No. Počkaj, toto som, čo som, čo je toto, čo je toto? No to si opravdu zvykat nechceš. To je vtipný, to je fakt vtipný, Julie. O co ti jde? Ty z něj prokoukla, viď? Co chceš, Raleigh? Jsme přátelé, viď? Ano. Myslíš, že Alfa existuje? Proč se na to ptáš? Myslím, že se nám snaží něco říct. O Alfie? Chce, abych šla dolů do propasti a našla ji. Šílený, co? Ty jsi tam dole byla. Tak jsem si myslela, že bys mě mohla nasměrovat. Raleigh, k tomu nemám svolení. Nemůžu o tom mluvit. Cože? Zaujímavé, že na týchto záznamoch tuto v Omnikrone sú všetci utajení. Tajnostkári. Všetci utajení. Najprv sa je veľké chichichy kakacha a potom to prejde do módu daj mi pokoj neotravuj. Haló Simon? Čau Simon! Tak to vyzíráš. Aj toto by mal byť ďalší istriek. No dobre, ale čo som tu teraz chcel? Ja počkaj, to zdroj napájanie ešte potrebujeme. Nájdem tu niečo ešte zaujímavé, čo mi osvetlí príbeh, alebo už môžem ísť ďalej. No, pichni si. Asi som vyrazil baterky. Nejako to tu potemnelo a stíchlo. No dobré, takže... to sa mi zdá, alebo je to také... hnusné to bolo. To som už čakoval, ale teraz by som sa chcel... Ukáž, aj sem sa chcem ísť... Haló, môžem sa sem... Môžem. Fuj, to je jaký hnus. Aha. Ugh. Nájdem tu niečo? Á, ďalšie. Hej, Andreo? Jo. Mluvila som s Cameronovou o rozpouštění bílkovin. Myslíš, že dokážeme prolomit pojevu v montážním gelu bez narušení nastavení? Kriste, to byl jazykolam. To máš jistě od Cameronový. Co po mně chceš?
Taky se mi zdají ty sny. Nevím, čemu věřit. Já vím. Všemu od náhlého zesílení signálu v černých schránkách, poté, co se otupělý doktor Ross zamkl ve skleněný místnosti. Všem už nám to leze trochu na mozek. To mi povídej. Cítím se, jak kdyby mi měla puknout hlava. Čistě hypoteticky. Můžeme zastavit VAU před zmutováním. Takhle to nefunguje. Ani kdyby to bylo na Alfie. Hypoteticky řečeno, myslím, že bychom to mohli zkusit. Rally, ty si to nahráváš? Promiň. Já jen... Promiň. Na čo keď sa to nahráva? Aspoň sme sa volačo nové dozvedeli, že to vám chceli zastaviť. Teda aspoň nad tým špekulovali. No dobre, ale kde to ja do prdeli mám ísť? Aha, tuto. Šani, ty tu stráž, áno? Hneď som naspäť. Mám tu jednu delikatóznu záležitosť, ale nechápem, prečo idem hore, prečo to nebolo dole. Nejaké miestnosti, čo môžem prejsť? Čau! Kámo, tak tu bola hustá party toto. Dobre, čo nám povíte? Aha, takže ty mi nepovíš nič, ty si sa tu snažil volať čo otvoriť. Dobre, čo mi povíš? Ty ani ty nemáš hlavu? Takže ty si tež není ukecaný, ukáž ty. Dobrá vodou. Čo mi povíš ty? Takisto nula vodou. Chlapci sú není moc hovorčiví, ale tú kocovinu, čo majú, to by som akože nechcel. Uzamčený unikron horný. Zruš to! Voľače tu nepríjemne zapraskalo teraz. No dobre, takže ideme sem. Čavec oši. Jedáleň, čo dobrý večer, môžem sa... Nechcem vedieť, čo vám tu servírovali, ale... Mali by ste podať sťažnosť. No dočkaj, Šani, ale ja by som sa rád... Ty mi tiež nič nepovíš, ale ja by som sa rád voľako dostal k tomu... Dočkaj, to skúsim z opačnej strany. K tomu... Kompu! No takže čo máme prvé? Hlášení. Johanna Ross byl dnes ráno nalezen mrtvý v Climberu. Tým Archa se vydal dolů před pár dny, ale nevidím důvod je podezírat z podílu na jeho smrti. Climber nelze ovládat z propasti, takže má naprogramovaný návrat. Vrátil se pouze s jedním mrtvým tělem člena Alfy, Johannem Rossem. Žádné stopy po týmu Archy. Kimronová, Im, Slansky. Všichni studují tělo v karanténě. Budu sledovat, co zjistí. Delenda Est. Takže to začí. VAU je víc agresivní. Tlačí všechny systémy na hranice možností. Ironií je, že právě doktor Ross by mohl vědět, proč VAU dělá takový rozruch kvůli jeho smrti. Konec konců VAU by neměla chtít nic. A už vůbec ne truchlit za lidi. Přetížení systému má značný vliv na zaměstnance. Bolesti hlavy, nespavost, bezdůvodný stres. A zdá se, že se to zhoršuje. Hodila by se mi nějaká rada, pokud mě slyšíte. Delenda Est. Všechno se vymklo z rukou, personál je na tom hodně špatně. Každý druhý člověk krvácí z nosu a ostatní si neustále utírají krvavé stopy z očí, aby přes ně viděli. Určitě to má co dočinění se snahou VAU nějak osvobodit Rose. V tuhle chvíli bych se nedivila, kdyby se tělo prostě zvedlo a odešlo. Rally Herbrová, naše dispečerka, se všech vyptává na něco, po čem jí nic není. Říká, že půjde dolů do propasti najít Alfu. Nedokážu se přimět, abych ji zastavila.
Takže doktor Rozma bola, má techtle mechtle, wow. No, začne to na to byť sakramensky zaujímavé. Jako ja osobne, keď som to prvýkrát hral, nevenoval som týmto detailom takú pozornosť, ale teraz keď to, že točím a lepšie sa venujem týmto detailom, čo sa týka nahrávok, textov na stene, ako začína mi to pomaličky zapadať. Teraz mi vŕta v hlave, kto je doktor Ross? Čau. Schovaný, neschovaný, idem tu, nenájdem nič. Kto je doktor Ross a kde ho nájdem? Ale on bol tuším ten, čo sa zavrá dole do toho skleníka. No dobre, takže tu budem potrebovať čo? Tu budem potrebovať baterku nájsť. Môže mi stáť to? Takže tady to nie je tak. Dobre, nebudem sa tým zapodívať, zebereme to. Kámo. Si v pohode? Dobre, tu bude taká jen... Jak tá baterka vypadá? Ideme plížením, plážením, aby ma neočula. Taká nepríjemná slečná jedna, ktorú by som nerád vyrušil, ale... Bude ma vidieť? Počkaj! Páni, to je kočka! Podívaj sa na ňu! No dobre, moja, nechám sa na pokoj. Daj pokoj, ja som ti nič nespravil, ja som si to posledal, pokecať, ideme preč! Ona ide sa ale za mnou! No je tady to preč. Kde je ten akumulátor, kde je ten akumulátor? Páni. A robím bordel, iba je tam. Dobre, ja mizím, nebudem sa s tebou vybavovať. Vôbec sa s tebou nebudem vybavovať. Ja mizím. Čakám, o ty tu stráž. Môžem to zavrieť. Páň. OK. Berem roha. A kde som sem došiel teraz? Tu je schodisko, výborné. Ideme to všetko skompletizovať a nech môžeme z tejto hnusnej základny preč. Z tohto hnusného Omnikronu. Au! To ťa nebolo vôbec plán. Do prdeli pôjdeš a nesem. Ja som zabudil, kde mám ísť. Á, dobre. A ty si sa tu jaž nebrala, hej! Mizím. Môžeme tu zavrieť dvere, lebo nemá. Nemôžem, pokasené je to. Mizím. Zamkni ty dveře, Catherine! Dělej! Co se děje? Zamkni dveře! Už jsou zamčený! Co se zase děje? Kapa. Povedlo se mi naštvat další monstrum z VAU. Máme všechno, co potřebujeme, že jo? Jo, máme. Pustíme se do práce. Musíme spojit tvý nový tělo s těmi nalezenými věcmi. Prostě to všechno naspět do obleku s mrtvým tělem. Strč čip, akumulátor a gel do toho napájeného obleku. Dobré, nezblázni sa. Fujky! To je šílený. Neboj, bude to fungovat. Hlavně k sobě pořádně spoj všechny ty části tím montážním gelem. Dobře, zkus znovu aktivovat oblek z terminálu. Ono to žije! Počkej, teraz jako napájení hlavně.
aktivace HPS, takže dávaj. Stane sa teraz volačo? Nemôžu uvieřiť, že to děláme. Bude to v pohode. Tak proč do toho obleku nestrčíme tebe? Chystala som sa to navrhnúť, kdybys odmítl. Šla bys beze mne? Musím to udelať, Simone. Je to dôležitý. Musím vypustiť Archu. Opravdu bys vymienila telo? Jo, pokud tu chceš zůstat, nebudu ti bránit. Nechci ti říkat, co máš dělat. Bude to jako předtím? Zavřu oči a pak... no. A pak je zase otevřeš. Dobře, tak jo. Díky, Simone. Sedni si do pilotního křesla ve vedlejší místnosti. Možná ho budeš muset nastartovat. No fajn. Potřebujem zpětnou vazbu aktivity tvého současného mozkového čipu. Poslat ji přes zesilovač, nahrát do nového čipu a postarat se o synchronizaci. Ztratil jsem se už v půlce. Nemusíš tomu rozumět, hlavně musíme dodržet poslušnost. A? Trafil jsem to. Po 150 rokoch. To je všechno. Teď si vlez do pilotního křesla. Už? Mám všechno pod kontrolou, tak si prosím sedni. Omlouvám se za případný nepohodlí, hned bude po všem. Jako když tě fotí. Ale s nejdražším foťákem na světě. Indiáni si mysleli, že jim fotky kradou duše. V tomhle případě měli pravdu. Tak to jsem zvedavý, co se teď stane. Něco je špatně. Nemůžeš spustit diagnostiku nebo něco takového? Catherine? Co to bylo? No... Proč to pořád mluví? Je to stejný jak předtím. Catherine, proč pořád mluví? Takhle to funguje, to víš. Co tím myslíš? Víš, že to není kouzlo. Byl jsi skopírovaný. Spící Simon v křesle byl skopírovaný a teď seš tady. Stejně jako Simon žijící v Torontu. Dva Simoni? Nemůžu přece existovat dvakrát. Co jsi myslel, že se stane? Vezmeš moji mysl a strčíš ji do jiného těla, jako transplantace mozku. Je mi líto, takhle by to nefungovalo. Uvědomuješ si, jak jsi to zvorala? Prosím, nechtěla jsem tě rozčílit. Jak jsi myslela, že na to budu reagovat? Prosím, přestaň. Seš odporná. Co s ním bude? Bude nějakou dobu spát, pár dní. A pak se probudí v té skurvený noční můře. Úplně sám? To je krutý. Co po mně chceš? To se s ním mám zkamarádit nebo co? A pak mu jen tak říct, že ho tu necháme, až se vydáme do propasti. A co když... co když se nemusí probudit? Udělal bys to? Já nevím. Možná jo. Tady, připravila jsem ti to. Stiskni tlačítko, pokud mu budeš chtít vybít baterii. Zemře během chvilky. Dívat se na to ale nechci. Sorry, kámo, musím tě vypnout. Jinak za toto jačím jen potom. Odpočívaj. Pokoj. A my ideme ďalej. Počkaj, tu zase naspak. No takže ideme do tej prepadky. No dobre, takže, ale to zavri. Zavri! Bom Simon 1, Simon 2 musí pokračovať ďalej. Otvoríš mi to? Alebo? Zase trhání, nevadí. Zase sme vonku, kamo, tu jaká černava. Musíme byť pekne hlboko, keď ani svetlo sem z hora nesvíti.
Tož, dobrá dámy a páni, dostali sme sa z Omnikronu, máme ten vysokotlakový oblek. Čiže epizódku pokračujeme do priepasti v ďalšom dieli. Do mojej najneobľúbenejšej pasáže, pretože tam bude toľko vecí, čo nás budete zežrať. Tož, dobré dámy a páni, vidíme sa na streamoch kik.com/abakas. Sleduj moje reakcie na Abakas Random. No a čo dodať? Vidíme sa pri ďalšej epizódke z hry Soma, kde budeme pokračovať ďalej do priepasti. Už sa teším. Čiže díky, že si sledoval a vidíme sa. Čau!